přírodním světě existují zvířata, která možná nevypadají jako superhrdinové, ale mají tajné schopnosti. Může to být super zápach, nebo speciální nos, dar rychlého dorůstání, nebo křídla plná vytrvalosti. Všechna tato mláďata se musí naučit, jak a kdy je používat. V divokých lesích jižního Kanady žije Stuart. Je to mládě skunka, nebo také kit, které vyrůstá s matkou Esme. Může vypadat roztomile, ale někdy to tak nevoní. Ve svých několika týdnech se Stuart už učí, že má páchnoucí sílu. Jeho malý zadeček vystřikuje páchnoucí zápach, aby zanechal stopu a odradil predátory. Nepřibližujte se příliš k tomu malému smraďochovi. Když se vydáte do vlhkých, lepivých deštných pralesů Jižní Ameriky, najdete tam všechny druhy divoce úžasných zvířat. Podívejte se pozorně a uvidíte Rovana, dvouměsíční mládě tapíra. Jeho matka Tula byla těhotná více než rok, než porodila. Rovanovi charakteristické skvrnité znaky jsou dobrým maskováním před predátory. Ale jeho nejvýraznějším rysem je jedinečný ohnutý nos. Je chápavý. Což znamená, že může uchopit a chytit věci, jako jsou jeho oblíbené bujné listy. Můžeš hýbat nosem jako tapír. 3, 2, 1, teď! Tapíři jsou velmi dobří plavci a právě ve vodě se Rovanův šikovný nos stává jeho super pohybem. Matka ho naučí používat svůj dlouhý rypák jako šnorchl, aby se ponořil pod vodu a skryl se před hladovýma očima. Pokračuj v tom, Rovaně. Na druhé straně Atlantiku, na horách skotských Vysočin, najdete Noaha, telátko červeného jelena, s matkou Tilly. Vyroste z něj jelen, stejně jako jeho táta Duck. Ikonický jelen je největší divoký savec Británie, známý svými obrovskými parohy. Noahovi, který má teprve 6 měsíců, zatím žádné parohy nenarostly, ale za pár let začnou růst. I když jeho parohy každou zimu vypadnou, na jaře vyrostou větší, až metr široké od špičky k špičce. Každý paroží váží jako bicykl. Parohy jelenů jsou vyrobeny z kostí a mají neuvěřitelnou schopnost být nejrychleji rostoucí částí těla v živočišné říši. Rostou až o 2,5 cm denně. Jak Noah a jeho parohy porostou, naučí se je používat k obraně. A až bude starší, použije je k páření a zápasení o své teritorium proti jiným jelenům. Ach, to musí bolet. Směrem na východ do přírodní rezervace Bajambulik v Číně se Rachel učí pádlovat. Je to labuť zpěvná, jen pár týdnů stará. Mláďata labutí se nazývají cigneti. Mají šedé peří během prvních 2 let. Rachel rychle poroste. Používá svůj dlouhý krk k natahování a prosévání přes kamenité dno, aby okusovala rostliny a řasy a budovala si skvělou vytrvalost. Na konci léta s mocí instinktu se náhle vznesou do vzduchu s ostatními labutěmi na masivní migraci za teplejší zimou. Můžeš mávat svýma rukama jako labuť?
3, 2, 1. Teď! Neuvěřitelně, ve věku pouhých pár měsíců bude mít sílu letět přes 1000 kilometrů. Bez zastavení. Rachel je úžasná labuť. Všechna tato mláďata mají neuvěřitelné schopnosti a super síly. Naučí se je používat tím nejlepším způsobem, aby vyrostla a stala se divem divočiny. Stejně jako jejich rodiče,